Dobré odpoledne u živého vysílání projektu, webináře projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Dnes se budeme věnovat matematice, konkrétně slovním úlohám. Dnešním webinářem projektu SIPO nás provede Josef Bobek. Dobrý den, dobré odpoledne. Dobrý den, dobré odpoledne. Vy učíte chemii a matematiku na střední průmyslové škole Třebíč. Vy jste také autorem učebnic matematiky a jsme velmi rádi, že spolupracujete delší dobu s Národním pedagogickým institutem České republiky a také projektem SIPO, samozřejmě i s dalšími odbornými pracovišti. A dnes se zaměříme na slovní úlohy v matematice a mě zaujalo, nakolik mezioborově k ním lze přistoupit. Vy třeba apelujete na možnost rozvíjení čtenářské gramotnosti právě při výuce slovních úloh. Je tento, řekněme, cílený a mezioborový přístup k výuce matematických a slovních úloh u nás v našem prostředí obvyklý? Tak určitě ne. A ani já jsem tento přístup nezdílel od začátku své pedagogické praxe. Tak jak to bývá a už pomalu kráčím k tomu, že budu učit 30 let, tak samozřejmě člověk nějakým způsobem se vyvíjí. A teprve v poslední době jsem zvolil tenhle ten přístup a byl to hlavně ten impuls, přišel právě i z MPIČR. Ono předtím vlastně byly dvě organizace, NUV a NIDV, s oběma jsem spolupracoval, teď to teda už je konečně pod jednou hlavičkou. A za tu spolupráci jsem rád, jak jste zmínila. A samozřejmě určitě to není běžná věc. Přesto já si osobně myslím, a proto jsem si tento seminář nachystal, protože si myslím, že z tohohle hlediska je důležité opravdu ta čtenářská gramotnost, aby ty žáci pochopili zadání té úlohy a hlavně potom, aby odpověděli na otázku, která je dána, a tak, aby prostě to odpovídalo té specifikaci. A jakým způsobem jinak, než prostřednictvím třeba dnešního webináře, své zkušenosti sdílíte s ostatními pedagogy, s kolegy? Takže já určitě nejsem zastánce takových těch moderních věcí, jako je Instagram nebo něco takového, to znamená, to ani tyto stránky nemám a tady opět využívám MPIČR a samozřejmě projektu SIPO, takže nejvíc těch zkušeností vyměňuji v rámci oblastních kolokvií a v rámci krajského kabinetu metodického matematika a její aplikace a samozřejmě různé intervize a vzhledem k tomu, že tohle to není můj první webinář, tak jak už jsem zmínil, úplně první byly ty komplexní úlohy, ale měl jsem i jednotné přijímací zkoušky a maturitní zkoušky, kde to ve spolupráci vlastně s Cermatem, kde se snažím šířit i tuhletu osvětu. Takže hlavně to potom se na mě kolegové obrací přes e-mail anebo opravdu přes ty intervize a využívám právě tady těch kanálů v rámci MPIČR. Já vám pro teď velmi děkuji za vaši pedagogickou i metodickou činnost. Poprosím pomalu o nasdílení prezentace a za Národní pedagogický institut České republiky i konkrétně projekt SIPO, tedy projekt Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů, se loučím. Díky moc a povedený webinář. Pěkné odpoledne všem. Děkuji moc. Takže ještě jednou dobré odpoledne. Já vás vítám na svém webináři. S mnohými, jak jsem pozoroval, tak jsem se už v minulosti někdy potkal. Jsem rád, že jste se na můj webinář přihlásili. I když venku je krásné sluníčko, tak já doufám, že si to aspoň nějakým způsobem užijem a chci nějakým způsobem se s vámi podělit o tohleto téma, které si opravdu, tak jak už jsem v tom rozhovoru zmínil, myslím, že je důležité a že tak nějak prostupuje nejen tou matematikou základní školy, ale i střední školy a v návaznosti na tohleto téma. Takže, jak už bylo zmíněno, moje jméno je Josef Bobek, jsem učitelem matematiky a chemie na střední průmyslové škole Třebíč. A učím, jak bylo zmíněno, také tu matematiku a chemii a už tyhle ty dva obory se snažím nějakým způsobem propojovat. Jinak jsem členem, jak také bylo zmíněno, krajského metodického kabinetu matematika a její aplikace.
Jinak od začátku se spolupodílím na opravování didaktických testů, ať pro jednotnou přijímací zkoušku, nebo pro maturitní zkoušku. Krom toho se opravdu snažím o propojenost matematiky a odborného vzdělávání. Kromě oblasti matematiky v rámci MPIČR se zúčastňuji i nějakých různých konferencí a webinářů, co se týká profesních kvalifikací, národních vzdělávacích kvalifikací a těchto záležitostí. To znamená opravdu propojenost s odbornými předměty a odborným výcvikem. Je to samozřejmě i téma, co se týká gymnázia, protože tam je to zase pro změnu v rámci například ty chemie nebo fyziky a dalších oblastí. Dovolím si začít citátem Leonarda da Vinciho, že žádné lidské zkoumání nemůže být nazváno opravdovou vědou, pokud ho nemůžeme dokázat matematicky. Je to daný i tím, že opravdu si myslím, že matematiku je v poslední době potřeba posílit a dát jí trošku jiný rozměr, jinou dimenzi, a o to se pokusím i v tom svém webináři a chci se s vámi podělit o to, jakým způsobem to praktikuji já. Takže co nás čeká, taková nějaká představa, čím bych vás chtěl nějakým způsobem provést. To znamená, jak už bylo řečeno, naším tématem by měly být slovní úlohy. Je to samozřejmě široké téma. Mě k tomuto tématu dovedlo to, když jsem právě začínal i ty webináře jednotné přijímací zkoušky a maturitní zkoušky a setkal jsem se s názory žáků, ať už základních nebo středních škol, slovní úlohy, to já nedělám, tomu já nerozumím, to je těžký. Takže chci se zaměřit na to, proč samozřejmě slovní úlohy ve výuce matematiky mají ten nejdůležitější význam a mělo by být vlastně vyvrcholením každé té kapitoly v té matematice. Samozřejmě se zmíním o slovních úlohách v těch jednotlivých kapitolách, ale v žádném případě nechci to pojmout tak a s touto otázkou se také velice často setkávám, jaké typy vlastně těch slovních úloh máme a jestli tam třeba v té přijímací zkoušce nebo v té maturitní zkoušce bude to a to. Já bych to opravdu nechtěl specifikovat na to, jestli to jsou úlohy o pohybu, o práci, nebo to nějakým takovýmhle způsobem škatulkovat, protože si myslím, že kam se člověk podívá v té matematice, tak tam ty slovní úlohy najde. A samozřejmě, tak jak už jsem řekl, je to vždycky tím vyvrcholením každé té kapitoly. Samozřejmě to, na to navazuje ta výuka matematiky na středních školách. Já, tak jak jsem se zmínil v tom úvodním rozhovoru, tak v momentě, kdy jsem začal spolupracovat tehdy ještě s Národním ústavem vzdělávání a začali jsme spolupracovat s kolegy v rámci projektu MOV, což byla modernizace odborného vzdělávání, tak jsem tak nějak přehodnotil i tu svou výuku matematiky a snažil jsem se o to, aby to pro ty žáky bylo zajímavější a aby to opravdu pro ně nebyl jenom ten odborný předmět, opravdu jenom ten strašák, tak jak to asi na většině těch středních odborných škol je. Většinou, když už se z něčeho propadá, když něco činí problémy, takže je to právě ta matematika. Proto se snažím nějakým způsobem tam propojit i netradiční slovní úlohy, nad čím vlastně předcházely mé webináře, které jsem měl na téma, ať už to byly komplexní úlohy, anebo potom souhrn komplexní úlohy, cunulohy a žákovské projekty. Ono, když se nad tím zamyslíte, tak i vlastně v rámci ať už přijímacích zkoušek, anebo maturitních zkoušek, vždycky se tam nějaká
netradiční slovní úloha objeví a samozřejmě myslím si, že by to určitě součástí i těchto věcí mělo být. Samozřejmě zkusím nějaký odkazy, kde se inspirovat a kde se inspiruju, když tak já, protože to je také častá otázka, kde vlastně hledat ty věci, protože samozřejmě je spousta sbírek, kde ale většinou převažují samozřejmě spíš ty průpravné příklady a samozřejmě jde o to do ty výuky začlenit, do ty matematiky, to, co se nás týká v každodenním životě a to, co vlastně potom ty naše žáky do budoucna potom tíží, ať už je to z oblasti finanční matematiky, ať už jsou to oblasti nějaké statistiky, nějakých výzkumů, že jo, nějakých moderních věcí a propojenosti samozřejmě s těmi odbornými předměty, aby viděli, čemu je ta matematika dobrá, protože tam je opravdu jasně vidět, že matematika je tím základem, od kterého se to odvíjí. Samozřejmě nejčastější problémy, na které se v rámci těch slovních úloh naráží. Já jsem se pokoušel o nějakou takovou definici slovní úlohy, nad tímhletím jsem se zamýšlel, ale nechtěl jsem tady kázat nějaké moudra. A vždycky i mě trošku štve, když prostě často slyším, že musíme něco nadefinovat. Že jo? Definovali jsme scénářskou gramotnost, definovali jsme finanční gramotnost a já nevím, co všechno. Vždycky je to předhánění v termínech a mnohdy to člověka otráví hned na začátku. Ale já si myslím, že podstatou vlastně té slovní úlohy je určitě ta propojenost mezi tou češtinou a matematikou, protože tak, jak se mnohdy zdálo, jak je vzdálená čeština od matematiky a opačně, tak samozřejmě tu čtenářskou gramotností to začíná, protože pokud nepochopím zadání úlohy a pokud opravdu nezodpovím, na co jsem tázán, tak vlastně k úspěchu to určitě nepovede. A proto je důležité vlastně vždycky v tom textu hledat souvislosti mezi zadanými a hledanými údaji, protože vždycky ta slovní úloha je vyjádřena tedy slovní formulací a jde nám o to najít ty matematické vztahy mezi zadanými a hledanými údaji, protože velice často většina lidí tu slovní úlohu opravdu vztahuje jenom na to, že musím dospět k nějaké rovnici nebo soustavě rovnic a to teprve řeším. Tomu tak určitě není, což se pokusím v dalších věcech objasnit. Samozřejmě něco podobného jsem použil definici od profesora Kuřiny. To znamená, že slovní úloha je úloha, kde je obvykle popsána určitá reálná situace a úkolem řešitele je určit odpovědi na položené otázky. To za mě doznačně vystihuje to, co si myslím, že by opravdu celou tou matematikou mělo prostupovat. To znamená, nakonec jsme to viděli v té nedávné souvislosti. Já si myslím, že spoustu studentů udělalo názor o tom, co je to exponenciální funkce, jak to vypadá až v době covidu. No a myslím si, že kdyby i v této oblasti matematici od začátku dostali možná víc prostoru, tak některým věcem šlo předcházet a mohli jsme si také odpovědět, k čemu je ta matematika, dobrá. Nevím a pořád já za svou osobu přemýšlím nad tím a i na těch různých sezeních, když se setkávám s vámi učitelem matematiky, tak se snažím najít odpověď na to, kde se ztratí, protože většinou, když se někdy zúčastním a vidím tu výuku na tom národním stupni, tak strašně mnohdy těm učitelkám na tom národním stupni závidím to nadšení těch dětí, jak se snaží ten problém řešit a prostě ta slovní úloha je neodpuzuje. Na druhém stupni už je to o dost horší
A my na střední škole už se potýkáme většinou s tím, že už k tomu mám nějaký odpor. To znamená, ten žák už se nechce stotožnit s tím, že místo čísel tam mám písmenka a že mám řešit nějakou slovní úlohu a mám vůbec přečíst nějaký text, kde je víc jak jedna věta. Ale vlastně už v té první třídě začínáme tím, že opravdu se nad tím nepozastavují ty děti a fungují tímhle tím způsobem. To znamená, začíná se opravdu tím počítáním do desíti, že jo, a těma konkrétníma věcma také vlastně ze života. Asi je to možná i tím, že si myslím, že ty učebnice jsou zajímavé a vždycky vzpomínám i na to, když jsem se svými vlastními dětmi tohleto procházel, když musím se přiznat k tomu, že většinou naše hodnocení v první, ve druhé třídě, bohužel ani já jsem se svými dětmi vlastními nedosahoval jedniček v matematice, ale většinou jsme něco špatně vybarvili nebo něco špatně přeškrtli. Takže tady si myslím, že také i zde by se dal udělat kus té práce, to posunout mnohdy trošku jinak a nebýt tak striktní v tomhletom směru. Ale zase samozřejmě ta grafika a tady tyhle ty věci jsou prostě k nezaplacení a určitě to tu pozornost přitáhne. Ta se možná v průběhu ty výuky potom vytrácí. Samozřejmě tady je to, co mě fascinovalo a to, co mě vedlo k tomu, abych si tenhle ten webinář prostě nachystal. Když jsem opravdu, protože se setkávám, protože my máme většinou přípravné kurzy na jednotné přijímací zkoušky na škole a i tam a i u našich žáků na střední škole, jsem prostě slyšel název, slovní úlohy to prostě nedělám, bez slovních úloh se obejdu, vyřeším nějakou tu rovnici, upravím nějaký ten výraz a to prostě u maturity, přijímacích zkoušek, ty slovní úlohy prostě přeskočím, tím se zdržovat nebudu. Pokud těm žákům ukážete, a to já nechci, aby výuka opravdu byla jenom zprostředkovaně na tom, co Cermat dává do přijímacích zkoušek a nebo do maturitních zkoušek, tak by to určitě být nemělo. A myslím si, že to je názor i Cermatu. Spíše by to mělo být obráceně, že jo, aby vlastně to, co se probere a to, na co ty žáky nachystáme, tak aby potom z toho měli ty didaktické testy připravený. Takže určitě tady je potřeba tohleto překonat, a když vidí ty didaktické testy, tak musí jim být jasno, že takových těch strohých příkladů, kde tam mám vyloženě jenom lineární, kvadratickou rovnici, jo, a tak dále, toho je tam opravdu minimum. K tomu se také ještě dostaneme, takže už na začátku je trošku motivovat k tomu, k čemu by měli dospět a pokud prostě se budou snažit vyhýbat těm slovním úlohám, tak prostě úspěšní nebudou. Samozřejmě jsem se zamýšlel nad tím, jak změnit tento postoj. Samozřejmě jsem čerpal inspiraci z těch různých setkání s vámi. To znamená, určitě není nutné zdůrazňovat, že řešíme slovní úlohu, vůbec tohleto nějakým způsobem nevypichovat. Slovní úlohy by měly mít v matematice samozřejmě převahu. Vyloženě, já se ještě k té skladbě, jak já tu výuku prostě praktikuju, to znamená, určitě to dělím na takzvané průpravné příklady, kde opravdu určitě nejsem zastánce toho, že by se ten člověk neměl nic naučit, třeba i z paměti. Pokud samozřejmě se nenaučím dobře kvadratickou rovnici, tak ji samozřejmě nemůžu aplikovat na slovních úlohách. To určitě základem je, ale vždycky, tak jak už jsem na začátku řekl, by vyvrcholením mělo být řešení vlastně těch slovních úloh a umět se v nich zorientovat.
je opravdu nutné zařazovat slovní úlohy zaměřené na ty reálné situace prostě z toho života, to, co nás obklopuje, to, co je každodenní součástí. A samozřejmě potom u nás na středních odborných školách, tak samozřejmě obor vzdělávání. To znamená, aby tam ta propojenost byla. Tím předběhneme tu jejich otázku, na co mě to je, kde to využiji. Samozřejmě je potřeba tam pomoct i z té druhé strany, to znamená od učitelů odborných předmětů a učitelů odborného výcviku. To určitě, tam se to bez toho neobejde, ale když oni tu aplikaci vidí, tak samozřejmě tu spojitost tam určitě mají. Jak už bylo na začátku, já opravdu kladu důraz na rozvoj čtenářské gramotnosti. Já vím, že to zní také, já taky nemám rád takové ty formulace, které jsou moderní, jsou spíše trošku politické, a které vyloženě staví na to, že je to zajímavý a že je to zrovna věc, na kterou všichni slyší. Ale pokud prostě nepochopím to zadání ty úlohy, tak samozřejmě s tím dál nemůžu nic udělat. Čtenářská gramotnost určitě staví na schopnosti pochopit ty psané texty a na základě dosavadních znalostí a zkušeností prostě tyhle ty věci rozvíjet. Čtenářský gramotný člověk musí umět vlastně z toho přečteného textu vyvozovat závěry a kriticky ho hodnotit z různých hledisek. Důležité je, že umí správně formulovat odpověď na položenou otázku. Já vždycky jako kladu důraz na to, v těch didaktických testech Cermatu to je samozřejmě, aby si vždycky přečtli, na co jsou tázaní. A jestliže tam mám, že má zaokrouhlit na desetiny, tak aby zaokrouhlil na desetiny, samozřejmě mám uvést výsledek v centimetrech, tak aby to opravdu bylo v centimetrech, aby dodržel tu jednotku. A hlavně, pokud se, já nevím, ptám na cenu mandarinek, tak neodpovídat na cenu pomerančů. Tohle to jim činí největší problémy, aby se dokázali soustředit a aby opravdu, mám zkušenost tu, že pokud tam položím třeba dvě otázky, tak na jednu z nich opravdu minimálně třetina lidí prostě neodpoví. Samozřejmě další věc, proč ty slovní úlohy do ty výuky zařazovat, tak samozřejmě motivují k dalšímu vzdělávání. To znamená úlohy zaměřené na reálné situace, to znamená tam se vždycky nabízí ta finanční matematika, to znamená různé úvěry, různé spořící účty, samozřejmě půjčky a tady tyhle ty záležitosti, aby opravdu dokázali tady tyhle ty věci vyanalyzovat. A samozřejmě potom je to důležité, aby to propojovalo ten obor vzdělávání. Potom opravdu předejdeme ty otázce, k čemu to potřebují. Já jsem dokonce jednou také jeden kolega prezentoval, že komplexní čísla se učím, aby jsme uměli vypočítat kvadratickou rovnici se záporným diskriminantem. Tak kdyby tohleto mě někdo řekl a já seděl v té lavici, tak mě to asi moc nepozbudí, protože pořád bych marně hledal tu motivaci, k čemu je to dobrý. Když ale samozřejmě u nás elektrikáři se oprostí od toho, že oni imaginární jednotku značí J, a já v matematice značím I, ale snažíme se najít společnou řeč, tak samozřejmě potom vidí užití těch komplexních čísel v rámci ty elektřiny a už chápou, proč se o tom zmiňujeme i v té matematice a ty základy tam dáme. Když vidí v chemii stupnici pH a samozřejmě chápou, proč tedy je dobrý třeba ten záporný dekadický logaritmus o exponenciální funkci a šíření a množení bakterií, už jsem tady taky mluvil. Takže pak úplně ta matematika získá jinou dimenzi. Co se
týká analytických schopností. Já vždycky žákům vysvětluji jednu věc. Dneska máme plno informací. To znamená, je strašně důležité, abych já byl schopen ty informace zpracovat a analyticky prostě vyhodnotit. To znamená, určitě slovní úlohy vedou k rozvíjení kombinatorického a logického myšlení. Nemusí to být opravdu, že bych musel k tomu znát nějaký kombinační čísla, nějaký zase složité úpravy. Dneska už jsme přišli na to, že kombinace by bylo dobré. Samozřejmě základy tady těch věcí bez nějakých vzorců a tohle zavést už na ty základní školy, třeba hledat všechny možnosti, které tam mohou nastat. A samozřejmě o logickém myšlení to je potřeba rozvíjet po celou dobu té výuky matematiky. To, že člověk dokáže ty informace analyzovat a dokáže vlastně vše, co se týká vlastně řešení té dané situace, kterou převezmu z toho reálného světa, to, co mě obklopuje. Důležité je také, že jsem schopen v tom zadání vlastně třídit ty informace. Tak, jak jsem říkal, prostě zajedno hledám spojitost mezi těmi informacemi, těmi zadanými a těmi, co hledám. A důležité je, abych rozstřídil, které informace jsou tam nadbytečné a ty, které je naopak potřeba dohledat. Já jsem vlastně před tímhletím webinářem byl chvilku připojený na schůzce kolem o většině skloňovaných digitálních technologií. Samozřejmě o tom to právě je, že v dnešní době by ty žáci měli být schopni dohledat na internetu věci, které jsou potřebné k tomu zadání třeba té úlohy. Schválně tam něco nedat, co je potřeba, aby si třeba víc nabídek dohledali a potom je nějakým způsobem analyzovali. Samozřejmě důležité je, že tady může žák pracovat jak individuálně, tak samozřejmě ve skupinách rozbor daného problému, navržení toho plánu řešení. A důležité je, co se často vytrácí z té výuky, tak odhadnout ten výsledek, aby si i typli, jo, a tam to samozřejmě odstupňovat, k těm oborům se dostanu, odstupňovat jednotlivé obory, co kde bych měl vyžadovat a jakým to nějakým způsobem tu výuku zpestřit. Samozřejmě to, že především musíme začít propojováním jednotlivých kapitol matematiky. Mně se vždycky nejlíp pracuje vlastně ve čtvrtém ročníku, kdy už tu matematiku máme probranou a opakujem vlastně k maturitní zkoušce. I když samozřejmě těch maturantů čím dál víc ubývá a to je také motivace k tomu, proč nějakým způsobem tu výuku oživit, tak samozřejmě propojenost jednotlivých kapitol a ukázat jim, že opravdu ta návaznost tam prostě je a bez jednotlivých kapitol to prostě nejde. Dá se říct, že když budu mít pravouhlý trojúhelník a průchodnost vlastně celou tou matematikou, že jo, Pythagorova věta, tak to prostě není jenom o didaktickém testu z Cermatu, ale celkově. Samozřejmě úplně na začátku žák musí rozpoznat, jakou početní operaci využít. Nevím, ale já většinou narážím na to, že oni už zápasí s tím, jestli použít plus minus krát a děleno a není to jenom u učebních oborů, je to samozřejmě i u oborů, co se týká maturitních. Žák by si měl položit otázku, opět, co mám počítat, co k tomu potřebuji, jestli potřebné informace všechny mám a tohle to zanalyzovat. Vybírat tedy údaje, díky nímž může potom vytvořit ty jednoduché úlohy a dostat se vlastně k tomu samotnému řešení.
Já po nich vyloženě vyžaduju, aby to, ten stručný zápis a tu analýzu těch dat prostě provedli. Samozřejmě to, že matematika má svůj matematický jazyk, oni si to nechcou připustit, ale jde o to, abych já vždycky tu reálnou situaci, tu situaci z toho odborného vzdělávání nebo z těch příbuzných oborů, jako je fyzika, chemie, prostě přenesl do té matematické mluvy. A aby to nebylo tak, jak ty žáci to většinou pojímají, že dostanu nějaký čísla, tak si ty čísla z toho vytahám, ty slovní úlohy a pak na to aplikuju. Já tomu říkám metoda náhodných čísel, to znamená a operací, že jo, to znamená, že tam potom buď to vynásobím, nebo to vysčítám, prostě co mě napadne. Opravdu provést vždycky ten rozbor a opravdu ten jednoduchý zápis toho řešení úlohy. Mělo by to vést potom i k tomu zdokonalování grafickému projevu. Snažit se opravdu o to, aby to přenesli na ten papír, protože když potom opravuju některé ty didaktické testy, tak je to celkem dílo, po některých to vůbec přečíst. Samozřejmě určitě je důležité využít spolupráce nejen mezi těmi jednotlivými kapitoly v matematice, ale potom mezi oborovými. Já vím, že když se spolu setkáváme, takže většinou narážíme na to, že rozpohybovat tu spolupráci s učiteli odborných předmětů je někdy těžký. Já osobně, když jsem se účastnil kulatého stolu k prvnímu výročí strategie 2030+, tak jsem se tam tímhletím tématem zabýval, protože já si myslím, že mnohdy není dobře rozpracovaná ta didaktika u těch odborných předmětů, se mnohdy na to opravdu neklade důraz, tak jak u těch našich všeobecných předmětů. Ale mně se podařilo u nás na škole aspoň s některými těmi vyučujícími prostě ten kontakt navázat a propojit ty věci a ta výuka potom nabíde úplně jiné dimenze. Jo, to znamená, opravdu nechám je vypracovat třeba i laboratorní práci do chemie v angličtině, že jo. Takže je to i o tom jazyku. Samozřejmě nějaké tabulky v Excelu, to znamená, je to i oblast toho IT. Samozřejmě, aby zpracovali matematicky nějaké měření, které dělají v elektřině, nebo samozřejmě i v té strojařské oblasti. Napadá mě i to, že určitě teď máme rozpracovaný téma, kdy budou dělat drátěný modely, takže i s tím odborným výcvikem se to prostě dá propojit, kde po nich můžu zase v matematice prostě chtít různé výpočty a tedy tyhle ty věci, což jim dá samozřejmě daleko víc. Je to tedy opravdu základ i potom různých seminárních prací a tady těchto těch záležitostí. Mnohdy dostávám otázku, jestli se tohle to dá dělat už výstupně. My se to u těch háčkových oborů ještě více osvědčilo, a to z toho důvodu, že mnohdy je to důvod, proč ten žák z té matematiky nepropadne, protože pak se to opravdu oddělí od těch totálních ignorantů, se kterými se prostě pracovat nedá, a takový tam samozřejmě budou, a od těch, kteří aspoň tohleto chcou nějakým způsobem udělat, a to jestli využijou i pomoci rodičů nebo někoho jiného, tak to je samozřejmě už potom, si myslím, úplně v pohodě. Tak, pokusil jsem se o nějakou strukturu ty slovní úlohy, to znamená, mám tam ty základní údaje, popis ty situace, popis vztahu mezi těmi údaji a hlavně tedy já opravdu dneska zastupím tím, že tam dám buď nadbytečné. Vždycky si vzpomenu na takový ten příklad z didaktického testu u maturity, jak ve frontě stojí 5 žen a 5 mužů, že jo, a kolika způsoby můžou vytvořit tu frontu,
tak samozřejmě informace o tom, že jsou to ženy nebo muži, mě vůbec nezajímá, protože to tam není nijak dál specifikovaný. A opravdu vyhodnotit ty jednotlivé otázky. Když se zamyslíme nad tím, jak vůbec je postavená ta struktura řešení slovních úloh, často dostávám otázku, kde čerpám, v jakých sbírkách. Já jsem s kolegy vytvořil sbírky na elektroobory, strojírenství, je to také na stránkách MPIČR, ještě se k tomu dostanu. Ale já opravdu třeba čerpám i ze stránek Českého statistického úřadu, kde se dají ty základy najít, anebo opravdu, že člověk má takovou nějakou běžnou nakoupit pomeranče a mandarinky, oni stojí nějakou cenu, něco tam zaplatím, a pak si s tím můžu pohrát a můžu i po těch žákách pro změnu chtít, aby oni pro změnu ten úkol otočím a dělám to tak, aby mě vytvářeli na to ty slovní úlohy. Jo. Třeba zadám jenom opravdu dvě čísla a vytvoř mě na to nějakou slovní úlohu. Jo. Opravdu to zase rozvíjí to logické myšlení, to znamená vlastně převrátit tu situaci. A samozřejmě, i když jim jeden druh, jeden typ, jedno zadání a uvidíte, kolik vlastně i voní vám, protože člověk postupem času taky má klapky na očích a spíš se mnohdy inspirují od nich, na co všechno se vlastně u toho můžu zeptat, jo, a co tam můžu hodit jako tu neznámou. A opravdu, jestli to potom vážu dál na ty další věci. V těch jednotlivých kapitolách já jsem to rozdělal tak, co si myslím, že by jedno, nebo to, co tak nějak jsou kapitoly v současnosti, kapitoly na těch středních školách, v těch všech oborech, od těch háčkových oborů až po ty M-kový obory. Já moc nemám rád, když slyším takové ty situace, jestli jsou to opravdu, tak jak už jsem říkal, slovní úlohy na pohyb nebo na práci. Prostupuje to opravdu celou tou matematikou. To znamená opravdu už úplně, když vezmu aritmetiku, tak samozřejmě nemusím jenom dělit, násobit, sčítat, odčítat, ale když třeba řeknu, že mám jednu polovinu a pět šestin a řeknu, že mám udělat rozdíl násobení a podílu těchto dvou čísel, že jo, tak samozřejmě už je to nějaká slovní interpretace a mnohým udělají už tyhle ty věci problém, kor u těch učňovských oborů. Samozřejmě neobsáhlejší je ta geometrie, kde to můžu najít, ale tam se to zase velice často opravdu specializuje jenom na ty obory, obsahy, objemy, povrchy, ale ono je to daný vlastně celkovým takovým průřezem těch vztahů. Jsou tam samozřejmě i různé jiné útvary, jako jsou výšky, těžnice, že jo, pro změnu tělesové uhlopříčky, že jo, stěnové uhlopříčky a pak a tak dále. Takže já jsem jenom vypichl, že všechno vlastně, všechny tady tyhle ty jednotlivé kapitoly, tak se tam dá spoustu věcí najít, které jsou náplní vlastně těch slovních úloh. U procent se mě osvědčilo to, že pane Bubej, když se naklodíte takhle na stranu, tak vás neslyšíme. Ano, pardon, já se budu snažit. Děkuju. Takže určitě ty procenta, to znamená, když něco o 10% zvýším a o 10% snížím, takže nemám stejnou hodnotu. Ale v poslední době třeba je zajímavé, jakou cestou, že třeba o 10% něco zvýším, potom o 20% snížím
a 30% zvýším, a teď to vezmu opačně, jo. O 30% zvýším, 20% snížím a 10% zvýším, takže naopak tu stejnou hodnotu dostanu, že vlastně na tom základu závisí. Jo, to znamená poměr trojčlenka, aby opravdu si nemysleli ty žáci, že základem všeho musí být jenom to, že dokráčím k té slovní úloze, takže musím vždycky sestavit rovnici. Základem by opravdu měla být ta trojčlenka, tak jak to prostě funguje. A samozřejmě od trojčlenky se rozvíjí přímá a nepřímá úměra. A tím mě potom nemůžou překvapit takové ty kapitoly nebo takové ty věci, kdy mě ty čísla nahradí písmena. Protože když třeba kopírka neudělá 20 kopií, ale udělá k kopií a tak dále, tak prostě tímhle tím způsobem je k tomu směřovat. A samozřejmě propojeno z zlomku desetinného čísla a procent. Samozřejmě z té algebry rovnice, nerovnice, finanční matematika. U toho práce s daty a informacemi na to je kladen v poslední době důraz. Myslím si, že je to důležité, aby jsme se v tom dokázali orientovat. I v tom covidu to bylo zajímavé, aby si v tom člověk ty informace hledal. To znamená opravdu práce s daty, tabulky, grafy a tam právě já teď v poslední době hodně využívám toho Českého statistického ústavu, úřadu, kde se dá spoustu věcí pohledat. Samozřejmě funkce a závislosti, to znamená zase, určitě se mě osvědčuje nebrat funkce jenom tak, že si udělám nějakou parabolu, nějakou lineární funkci, to oni vůbec neberou. Ale pokud vidí, že třeba mám nádrž v autě, kde natankuju 60 litrů, mám spotřebu 5,5 litru na 100 kilometrů, že jo, jak mě to v té nádrži ubývá, tak už prostě vidí tu závislost, že jo. Dá se samozřejmě začít už tím, že mám cenu za rohlík, že jo, závislost ceny na počtu rohlíku, to znamená zase jsem schopen tohleto kombinovat na základě toho, o jaký typ toho oboru samozřejmě jde. Jde opravdu o vytváření těch věcí, abych ty reálné situace převáděl na ty jednotlivé funkce. Ono se spousta žáků diví, protože samozřejmě na ty střední škole je to omezený tím, že mám funkce jedné proměnné, ale hodně se diví tomu, že třeba se dají takhle modelovat potom ty věci, které se týkají třeba i dopravy a tady těch situací. To, co prostupuje tou geometrií, u té kombinatoriky a pravděpodobnosti opravdu hlavně ty kombinatorické pravidla a zase nezatěžovat až tak moc těmi vzorci. Samozřejmě je to široké téma, když se podíváme na to výuka matematiky na střední škole, to znamená, týká se to samozřejmě gymnázií, středních odborných škol, středních odborných učilišť. Já jenom mnohdy je mnohým cizí i to, s tím vším se můžeme potkat a samozřejmě tam rozdílnost je značná. To znamená opravdu, začíná to střední vzdělávání bez výučního listu a potom střední vzdělávání s tím výučním listem Ečka, Háčka. My s kolegy jsme zase vytvořili sbírku pro ty Ečkové obory, ale já jsem přesvědčený o tom, že se dá tam hledat inspirace i pro ty Háčka. A mnohdy si myslím, že by měli problém i ty maturanti. Pokud tak, jak koncipuji já tu výuku matematiky na středních školách, já doufám, že teď se trošku rozběhne úprava těch RVPček a tady těchto věcí a že to, co jsme měli skupiny, takže se to takovým nějakým způsobem opráší a že se podaří dotáhnout do konce to, co si myslím, že byla správně započatá cesta.
Protože já to opravdu vidím tak, že typy úloh by měly být průpravné úlohy a potom úlohy se vztahem k běžnému životu a oboru vzdělávání. Abych to uvedl na příkladu, opravdu třeba to, že se naučím počítat kvadratickou rovnici, potom dalším stupněm by mělo být to, že to opravdu aplikuju na tu matematiku, že třeba řeknu, zadám nějakou přeponu v pravou len trojuhelníku a potom nějaký vztah mezi odvěsnami. A je to vyloženě na tu matematiku a potom třeba, já nevím, takže mám objem vody v bazénu, mám tam zadanou hloubku a zase nějaký vztah mezi dnem, rozměry dna toho bazénu a už mám vlastně úlohu, která je k tomu běžnému životu. Samozřejmě mělo by naplněním být i takzvané očekávané výsledky učení, samozřejmě podle toho typu oboru a potom podle náročnosti těch příkladů. Tam jsme už taky něco metodicky vytvořili s tím týmem, od minimálních, optimálních až po tu excelentní úroveň. Tady jenom ukázka, já samozřejmě tu prezentaci budete mít k dispozici, takže jenom jsem si tady vybral to, co jsem kdysi dělal, obor H, to znamená ty učební obory práce s daty a informacemi od té minimální úrovně přes tu optimální až po tu excelentní, kde už tam nastražím i to písmeno. Samozřejmě tady tyhle ty věci jsou trošku také dílem toho názoru, ale myslím si, že tak nějak se aspoň v těch větších skupinách mě dařilo sladit, že tu úroveň jsme dokázali odstupňovat. Jenom se zmíním ještě o těch netradičních slovních úlohách, kde všude to využívám, nebo kde si představuju já v té své výuce. To znamená zajedno, jsou to tady ty žákovské projekty, komplexní úlohy, CUN úlohy, pracování protokolů těch laboratorních prací, příklady z ty finanční matematiky, a samozřejmě zařazení písmen místo čísel a takový zajímavý příklady zadání bez čísel. To mnohdy ty žáky zaujme, aspoň tu zkušenost mám. Jinak žákovský projekt a ty komplexní úlohy, my jsme také na stránkách MPIČR, jsou potom metodické příručky, kde se dá čerpat takový nějaký základní skelet, protože tamto zadání je určitě důležité. Já třeba opravdu to koncipuju tak, že u těch háčkových oborů jsem schopen, že jim dám, ať navrhnou, že si mají vymalovat svůj pokoj, takže rozkreslí si jednotlivé stěny, že jo, najdou si cenu, já nevím, Primalexu na internetu, že jo, spočítají si spotřebu z těch údajů, který tam mají, a je to potom s tím uplatněním v ty praxi. Komplexní úlohy, to je téma, kterým jsem se také věnoval. Myslím si, že opravdu to v té výuce na těch středních školách má. A já vím, že většinou dostávám otázku, jak jsem to schopen stíhat. Mnohdy do těch komplexních úloh se dá prostě zakomponovat to, že zároveň procvičuju i na ty didaktické testy, které jsou potřeba k té maturitě. A také si myslím, že tohle to je náplň toho, kdy ve čtvrtém ročníku nám čím dál víc ubývá těch maturantů z matematiky. Já si myslím, že opravdu bychom neměli jenom tu matematiku potom vypustit a spokojit se s tím kor na technických školách, že ten maturant bude maturovat z angličtiny a matematiku prostě v tom čtvrťáku neřeší. Myslím si, že tady
i na tohleto se dá prostě tohleto rozčlenit a vést je k tomu, abych vlastně spíš teda vedl potom tu přípravu i na ty vysoké školy a na tu propojenost. Samozřejmě tady jsem jenom potom vypíchl ty klady těch komplexních úloh. Opravdu se mě osvědčilo to, že je to i pro ty žáky, když opravdu on mě řekne v tom čtvrťáku, že nebude maturovat z té matematiky, tak opravdu ho dostrkat k tomu, že abych mu opravdu třeba i tu čtverku nedával jenom za to, že mě poctí svou návštěvou. A u těch háčkových oborů je to dvakrát tak. Samozřejmě určitě zápory. Jednou jsem dostal na webináři nebo na konferenci. Jsem dostal zákeřnou otázku, že od paní učitelky, proč jako s tímhletím ztrácet čas, že to spoustu času zabere tím pádem opravování, a to samozřejmě určitě jo. Já chápu, že ta současná situace, kdy doučujeme a děláme všechno možné, je to těžký, jako, ale přesto pokud s tou matematikou chceme něco udělat, tak si myslím, že ty žáky tohle to je schopno prostě nějakým způsobem zaujmout. Jenom proklikám to, co jsem já dělal, komplexní úlohu v rámci projektu MOV. Dělal jsem to na technickém liceu, to znamená opravdu propojenost třeba s tou fyzikou, že jo, a s tou výpočetní technikou a potom prezentaci zase v té angličtině. Prostě jde mě i o to, aby se trošku začaly bourat ty bariéry mezi těmi jednotlivými předměty. Co se týká CUN úloh, tak tam opravdu jde o to, o ty netradiční úlohy. Co se týká opravdu něco navíc, něco méně, třeba se vám vyskytne, že tam mám někde, já nevím, suplovanou hodinu nebo do nějaké jiné třídy, tak si myslím, že tímhletím lze ten zájem trošku obohatit a mnohdy ku podivu se to daří lépe těm žákům, který třeba spíš s tou matematikou mají problémy. Zase i sbírka na ty CUN úlohy je na stránkách NPIČR a s tím kolektivem jsme se na tom spolu podíleli. Samozřejmě, co se týká těch CUN úloh, tak zase je to o to už to netradiční zadání, protože to trénuje i na ty didaktické testy, protože oni potom mají panickou hrůzu, že jsou tam příklady, které nepočítali. Jo. Takže i to trošku zmizí. Takže jenom podle tématu, kdybych to rozdělil, ty CUN úlohy, tak je to čistě matematicky zaměřené, potom zase k tomu běžnému životu oboru vzdělávání a potom i ty, které vlastně rozvíjí takové ty mentální schopnosti a takový ty na tu logiku a na ty zajímavé problémy. Takže potom něco inspiračního, což můžete nastudovat, jako aby nějaké příklady tam byly uvedené. Samozřejmě určitě ta propojenost, protože většina z nás má tu druhou kombinaci, ať už fyziku nebo tu chemii, tak určitě laboratorní práce a zápisy a tady tyhle ty věci k tomu určitě patří. Samozřejmě určitě finanční matematika tímhletím prostupuje také značnou měrou a kdy jindy než teď v době, v jaké jsme, že jo, a kde je potřeba mnohé věci prostě vyhodnocovat. Už tak ty ceny jsou našponované, že jo, a ještě samozřejmě spoustu věcí je potřeba vyhodnotit.
Většinou zase, když člověk najde nějakou inspiraci na tom internetu a má tam konkrétní nabídky, možnosti a v těch hodinách to vyhodnotí, tak ty žáky to většinou baví a zaujme. Opravdu i ten Cermat to pojal tak, že zařazení vlastně písmen místo čísel, mně se to i zadařilo, v chemii, jsem zapomněl zadat, měl jsem takovýhle příklad, kolik gramů vody je třeba k přípravě roztoku bromidu draselného, ve kterém je hmotnostní zlomek této soli 0,05 setin, a zapomněl jsem tam zadat tu hmotnost toho bromidu draselného, takže opravdu se snažit tam zavádět ty parametry, aby se prostě zobecňovalo, jo. Snaha potom zobecnění. Když už jsem tady mluvil o zadání bez těch čísel, tak tady jenom tři takové příklady, které používám v tom čtvrtém ročníku, kdy vlastně tam není zadaný žádný číslo a nakonec ke krásným číslům dojdou. A opravdu nemám problém s tím, že by se většina těch žáků nad tím nezamyslela. Takže kde se inspirovat, tak jak jsem říkal, já jsem se podílel na projektu modernizace odborného vzdělávání, takže tam máte možnosti, protože pořád se setkávám s tím, že je tam uloženo spoustu informací a spoustu právě těch metodických příruček. Máme tam i ty sbírky pro elektroobory, strojírenství, ale to se dá samozřejmě použít i určitě pro ty jiné obory a najít tam tu motivaci. Jsou tam ty žákovské projekty, jsou tam komplexní úlohy, ale kromě jiného jsou tam také to, co se skloňuje, že třeba jakým způsobem prostě vycházet z toho RVP potom do ŠVP. Samozřejmě moduly. Určitě mezi vámi budou zastánci a naopak odpůrci modulů. Jo, takže já tvrdím, že opravdu tohle to se dá různě nakombinovat a dá se s tím pracovat a že mnohdy člověku pomůže to, že to tady na těchto stránkách prostě lze najít a proto se snažím na každém tom webináři tomhletom informovat, abyste to měli potom součástí té prezentace. Ten náš tým, který se na tom spolu podílel a který jsme tam měli, tak doufám, že teď na to nějakým způsobem navážeme, tak jako opravdu si myslím, že tam spoustu. Pokud byste něco hledali a byl tam nějaký problém, tak určitě se na mě můžete obrátit. Rád konzultuju tyhle ty věci i přes e-mail, tak jak jsem zdůraznil. Třeba i v rámci, jsem domluvený s paní doktorkou Řídkou, že své postřehy, co se týkalo z mých webinářů, jednotná přijímací zkouška a maturitní zkouška, která s těma slovníma úlohama samozřejmě také souvisí, tak že se určitě o tyhle ty poznatky podělím. A jsem rád, když prostě tu zpětnou vazbu od vás mám. Jak jsem říkal, já často navštěvuju ty stránky Českého statistického úřadu, kde se ta inspirace dá, tohle třeba naposledy pro ty háčkový obory, jo, průměrná hrubá měsíční mzda, takže jenom příklad na ty procenta, kde mám od roku 2000 geografii až po roku 2021, takže pro ty háčkaře stačí jenom to, aby mě tam napočítali, jaký třeba tam byl procentový růst, ale dá se tam spoustu věcí. A pak už, když člověk chytne tu inspiraci, tak jak z toho, co mě obklopuje, tak ani ty sbírky k tomu až tak moc nepotřebuju, protože tam samozřejmě potom můžeme
narážet na to, že ty informace jsou zastaralý. V dnešní době asi, když tam jogurt potom stojí 2 koruny, že jo, tak to není úplně ideál. A co se týká těch nejčastějších problémů, na který narážíme, tak je ta špatná čtenářská gramotnost, chybí to logické myšlení a samozřejmě nezvládnutí těch matematických operací a těch průpravných úloh. Já opravdu zdůrazňuji to, že na začátku ty průpravné úlohy prostě musí být a potom je důležitá ta návaznost, aby byla zodpovězena ta otázka, na co mě to je. Začíná to tím, že prostě ten žák tomu nerozumí už ty zadané úloze, to znamená, aby opravdu si dokázal ty informace prostě z toho vytáhnout. Důležité je, aby tam našel ten hodný matematický model, aby neviděl jenom rovnici, soustavu rovnic, ale opravdu tu trojčlenku, opravdu poměry, opravdu procenta, to, co prostě tou matematikou prostupuje. Aby prostě se snažili hledat tam ten matematický model a nebáli se a překlenout prostě ten odpor, který je na tom začátku. Často narážím na to, já jsem byl zvyklý, že jsem se na střední škole moc aritmetice nevěnoval, ale zjistil jsem, že je to chyba. To znamená tak, aby vlastně ty jednotlivé pojmy prostě zvládaly. A jenom úsměv nakonec, aby jsme to tak nějakým způsobem odlehčili, protože říkám, spoustu věcí můžete nastudovat a vrátit se k tomu z ty prezentace. A samozřejmě budu vám kdykoliv nápomocená, určitě mě můžete kontaktovat. Takže jenom, jak je ta matematika krásná, jaký souvislosti se tam dají najít, tak žák dostal u zkoušek takový zajímavý úkol, měl napsat násobilku 9 a měl udělat úhel příčky ve čtverci. A protože to pro něho byl značně těžký úkol, protože když takový ty vtipy, co kolovaly různě na internetu, tak bylo to, že to funguje takovým způsobem, že nakonec budeme rádi, když se nám ten žák aspoň podepíše. Takže tady byl také problém, vůbec netušil, která bije, takže řekl, že začne tím nejlehčím. To znamená, že ví, že 1x9 je 9 a 10x9 je 90. A potom si říkal, že aspoň spočítá, kolik těch příkladů neví. Takže napočítal, že jich 8, to se mu nezdálo a tvrdil, že to snad ani není možný. Tak si řekl, že to ještě zkusí napočítat od spodu. Takže to napočítal od spodu a došel k tomu, že opravdu je jich 8, tak se s tím nějak duševně smířil, což je vždycky to nejdůležitější. No a řekl, že úhl příčky ve čtverci to vůbec netuší, takže to škrtl. No, aspoň, že to škrtne, že to jako dělat nebude. No a úspěšně samozřejmě tu zkoušku složil. Takže to je jenom takový směv nakonec, možná to mnozí znáte, ale jak ta matematika může být zajímavá, tak jak jsem tam uváděl i ty příklady těch věcí, kdy nezadám žádné číslo a číslo nakonec dostanu, tak většinou tímhletím se snažím zaujmout pozornost těch žáků. Takže tak jak jsem začal citátem, tak bych si dovolil i skončit citátem. Omlouvám se za to, že časově jsem byl trošku náročnější, ale myslím si, že je to tak široké téma a budu samozřejmě rád, pokud tohleto téma samozřejmě neskončí jenom tímhletím webinářem, ale tak, jak jsme se na úvod bavili v tom rozhovoru, budu velice rád, když se s mnohými z vás k tomu vrátím a
bude to pro nás obohacující navzájem, protože určitě se necítím v té roli toho, který by byl na té druhé straně a tady jenom tak nějak vykládal ty svoje moudra. Je to spíš podělení se o zkušenost, co by nějakým způsobem mohlo z mého pohledu fungovat. Prosím, tip na zajímavou sbírku. Takže já se pokusím tady jenom, co používám já. Takže určitě základ pro mě na té střední škole jsou věci z Didaktisu, Petáková, potom taková ta červeno-modrá sbírka, jak jsou výrazy rovnice, nerovnice. To je opravdu pro tady ty průpravní příklady, které k tomu studiu určitě patří. A potom samozřejmě já používám ty naše sbírky, které jsou potom v té prezentaci, ať už jsou to pro ty elektroobory, strojírenské obory. A potom já opravdu ty inspirace hledám z toho, že používám ty příklady prostě z té praxe, protože ty jsou takový neokoukaný. Ale říkám určitě k tomu, tady ty, který jsem jmenoval, tak určitě patří. Já určitě v tomhletom směru nezatracuju, protože spoustu v té covidové době vzniklo spoustu online věcí. Já určitě využívám k výuce GeoGebru, protože o tom jsem se tady nezmínil v rámci té geometrie. Opravdu se na tom dobře dají učit funkce, určitě dobře konstrukce, ta GeoGebra si myslím, že do ty výuky patří. Dají se posuny grafů a tady tyhle ty záležitosti určitě za mě super, pokud stačí takhle. Jinak já jsem vypracovával i nějaký věci, které jsem potom posílal, co třeba na tu online výuku nebo na tady tyhle ty záležitosti, takže pokud mi na ten mail napíšete, tak nemám problém s tím vám některé věci prostě přeposlat. Mě trochu opravdu jako mrzí to, že mnohdy není na těch stránkách já jako také, když o tom nevím a nevěděl bych tu strukturu, tak někdy se ztrácím, to znamená, když tam nevíte, co hledat, ale ty sbírky tam jsou, jsme je upravovali. Jsem rád za to, když některé ty technické školy si to celkem většinou chválí, i když samozřejmě i negativní věci jsme zpětně měli, to jako asi k tomu patří. Někdy se setkám i samozřejmě s tím, že to není úplně ideálně přijato, protože to někdo bere tak, že se snažím prosadit nějak to, že já to dělám skvěle a perfektně. Určitě ne, ale jako chci se spíš podělit o to, že v poslední době si myslím, že jsem své studenty posunul v tom, že aspoň některé ty matematika začala bavit a že třeba mě i ten úkol, i ty uční prostě vypracují. Což si myslím, že opravdu ty cíle si klást musí být různé, že je opravdu strašný rozdíl, jestli pracuju na těch učebních oborech, ale i v té technice, že pokud se vyučí elektrikářem nebo vrábičem kovu, tak si myslím, že ta matematika je tam prostě důležitá. Takže ještě jednou děkuji vám za pozornost, jsem rád a mějte se krásně a přeju vám hodně matematických úspěchů. A hlavně zdraví a pohodu. Tak jo, naschledanou.